Sim, nós grandes, sim. Mas estamos, vamos. Vamos. Tem rodas, sim. Tem rodas. Fiquemos a coisa, né? Só. Vamos. Meu Deus. Por quanti mori. Foi. Vamos. Teda ty jejich rodiče se musí snažit, co? Ocem ty, kam lezeš? Tady. Tomáš. Tomáš. Chceš? Tomáš, ty, no. To byl takovej nemotornej. Malinký. Tomáš. Kam tam lezeš? No to do nich tak padá, člověče. No tohle to bylo, až bylo, vole. Ty jsi zbrdej, vej. Jen toho brabčáka druhýho. Pojď sem, ty blbečku. Máš tam nohou pušce. Kdo má chycenou nohu, na. Tomáš. Na. Tomáš. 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 Tak, už ten nažraný. Tebe ten má břicho, jak podívej, jak natankováno, vidíš to?